Nazdar smečko, zveme vás k velké oslavě, protože právě sledujete stý díl Tlapka TV. Už 2 roky vám přinášíme inspiraci do života s našimi chlupáči. A protože nás to baví, tak v tom budeme pokračovat, ale s malou změnou. Už to nebude se mnou, protože já svou moderátorskou roli předám nové tváři. Tak nastražte uši, protože jsme se rozhodli hledat novou moderátorku Tlapka TV mezi vámi. Jestli vám právě poskočilo srdce, tak je to dobře, protože hledáme srdcaře, kreativní duši, někoho, kdo se rád baví o životě s chlupáči a kdo chce tvořit něco, co má smysl. Takže už ani neváhejte ani vteřinu a napište nám na e-mail tlapka@spokojenypes.cz. Napište nám něco o sobě, přiložte životopis a jestli už něco tvoříte nebo točíte, rádi se na to podíváme. A jestli znáte někoho, komu by tahle nabídka mohla přijít zajímavá, označte ho dole v komentáři, ať mu to neunikne. A teď se mnou pojďte otočit za tou 100 videí, protože pro vás mám pár čísel, zákulisních informací a taky osobní dojmy, které vám, divákům, potřebuju říct. Za ty 2 roky jsme natočili 900 minut psí a kočičí inspirace, což je asi 15 hodin a znamená to, že byste naše videa mohli sledovat 2 pracovní dny, čímž vás ale nechceme nabádat k absenci v práci. Taky se před kamerou vystřídalo skoro 70 hostů z řad špičkových trenérů, závodníků, výcvikářů, veterinářů, ale také jsme měli v natáčení psychologa, sociologa a taky malého otíka, který byl ve videu jako miminko a teď už má 2 roky a mohl by tu vlastně moderovat Tlapku TV místo mě. Ale nešlo by to ani bez vás, protože každým svým dotazem nám dáváte inspiraci, o čem naše videa natáčet. A kdo to vlastně natáčí, kdo je za kamerou? Za kamerou je Míša, moje parťačka v dobrém i ve zlém, která ještě před 2 lety neměla ráda psy, ale jak tušíte, tak po těch všech dílech a natáčecích dnech, kdy psi vyloženě lezly po hlavě, změnila názor. Je to tak? A protože dnešní díl je hodně o osobních dojmech, tak se teď Míši zeptám na to, jak se jí Tlapka TV natáčela. Já jsem určitě ráda za to, že jsem se přestala bát psů a možná taky začala uvažovat o tom, že si možná jednou nějakého pořídím. Ale jsem hlavně hrozně ráda za to, že jsme strávili tolik času venku v jakémkoliv počasí. Na stejnou otázku jsem se zeptala i naší Zuzky, která je oporou spokopsího týmu a s obsahem pro naše videa nám často pomáhala. Takže Zuzko, co dalo natáčení tobě? Pro mě je to hrozně velká zkušenost, co se natáčení týče. Před prvním natáčením, které bylo na mistrovství světa v Liberci, tak jsem byla hrozně nervózní. Před první klapkou jsem nevěděla, co budu říkat. Ale myslím, že po prvním slovu to všechno odpadlo, protože máme skvělý tým, který dodá pohodovou atmosféru při každém natáčení. Tak a jaké byly ty 2 roky natáčení pro mě? Tohle je pro mě zajímavá otázka a kromě toho, že mi přibylo asi 25 čísel vlasů a první 30nické šediny, tak to byla hlavně od začátku velká výzva, protože si pamatuju, že když jsme natáčeli první díl, tak jsem byla nejistá a nervózní, jestli to bude dost dobré, jestli to bude stačit a jestli se vám to bude líbit. A vlastně to je ukazuje, jak má velký smysl i přes ten strach ty věci zkoušet. Protože by mě tenkrát před 2 lety vůbec nenapadlo, že se budu ohlížet za takovým nádherným, smysluplným archivem obsahu. Taky mě to naučilo zvládat krize, protože když natáčíte venku, je různé počasí, natáčíte se psy, kteří mají svoje nálady, s ženami, které mají své vlastní nálady, se spoustou hostů, tak se vám často stane, že se něco nepodaří, nikdo nepřijde, něco nevyjde. A my jsme to vlastně vždycky společně s celou spokopsí smečkou zvládli. A myslím si, že mi to dalo pocit takovou důvěrou ve vlastní kapacity, že prostě věci zvládnu a s ostatníma lidma teprve. A v podstatě jsem hrozně vděčná, že jsem se vrátila k takovému dětskému formátu, že vlastně při práci lítám po venku. A třeba loni jsme natáčeli s Míšou na Hostivařské přehradě. A vím, že mě úplně dostal ten pocit vděku za to, že jsme venku, že plaveme a ještě pro vás natáčíme hezké video. A to je v tomhle ohledu opravdu dream job. Tak a teď se blížíme ke konci tohoto napůl oslavného a napůl děkovného a rozlučkového dílu.
A jak jsem zmínila to děkování, tak chci poděkovat Míši za kamerou za to, že se se mnou bláznivě smála a když mi bylo ousko, odložila kameru a nastavila podpůrné rameno, abych pak mohla pracovat dál. Taky moc děkuji Tomášovi z marketingu za to, že mi před 2 lety dal důvěru, nechal mě tvořit a že mě přijal do smečky, o kterou se tak dobře stará. Víc takových šéfů. Taky chci poděkovat holkám z podpory a z prodejen za veškerou pomoc a že té pomoci nebylo málo. Jste nejlepší. A taky všem hostům. Jednak svým přátelům, kteří přijali pozvání do Tlapka TV, ve volném čase pro nás něco zajímavého povídali a předávali své know-how dál, a to vám. A taky těm hostům, které jsem osobně poznala až na natáčení, za to, že byli sdílní a že kromě nějakých informací do každého rozhovoru dali i kousek sebe. A to se jen tak nevidí. Taky chci poděkovat Joplince za to, že je tak skvělý parťák a že tlapkovala jako ostatní pejsci jako o život. A chci poděkovat taky vám všem divákům za to, že jste se dívali, že jste komentovali, no že jste v tom zkrátka žili s náma. A jestli máte chuť, tak do komentáře pod video napište, který je váš oblíbený díl, nebo napište cokoliv, co máte na srdci a já si to moc ráda přečtu. A nezapomeňte, že někde mezi vámi je náš nový moderátor, tak nám napište. Do další stovky jen to nejlepší. Tlapku na to!